čáry, fuček, srdíčkový, nádherný týpeček, nádherný dědeček, který přišel do útulku polámaný, se zhnisanými zoubky a tak dále. Já vím, je z něho krásný, nádherný dědeček, je to až neuvěřitelné, že on je tak krásný, nemocný je samozřejmě, on má zvýšené ledvinové hodnoty a srdíčko řešíme a léčíme, ale to je taková krásná chlupatinka, která chodí papat a tak dále. Měl ošklivou zlomeninu vlastně pánve, zlomeninu takovou obou stranou křižovo-kyčelní luxaci a při takových záležitostech je většinou nutná operace. My jsme se k té operaci nedostali kvůli kocourka zdravotního stavu. Byli jsme rádi, že jsme vyřešili zoubky, ale ani u těch zoubků jsme se neobešli bez komplikací. A já musím říct, že jsme rádi, že jsme došli, kam jsme došli. Obávali jsme se, že jestli to zvládne a bude propuštěný z hospitalizace, jak se mu bude chodit, aby se mu nerozjeli ty tlapičky polámané. Naštěstí to kocourek ustál a tak dále, takže úžasný. A teď vlastně pravidelně jezdíme na kontroly na srdíčko, na pražskou kliniku ve centrum Duchek. A kocourkovi se daří dobře, takže Čáry, fuček vás zdraví, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.